mládeži, dneska jsem to se svým kamarádem s Rancelotem z Austrálie. Já mám takových kamarádů mnoho, protože já znám hodně lidí na světě a taky mám strašně moc kamarádů ve škole. Já jsem tam nejslavnější člověk. Mi tady hackuje ovládání zvuku. Jinak tady v téhletý zemi nemám žádný kamarády, protože mě nikdo nemá rád. A nikdo vedle nesměje se mi, jaký čurák. S Rancelotem, kde mám věty v anglicky. Tady. Vidíte, on mě tam nasměroval tím úderem. To je strašný pomocník. S Rancelotem, ty máš luk. To mají teda s Rancelotem. Tak počkej, tak. To je jenom kámen. Víte, jaký to je nemít kamarády? Zeptejte se mě. Je to super. Jediný můj kamarád z Games LP, dejte mu odběr a like. A nejsem sellout. Neplatí mi za to. Já jsem zadarmo, jestli chcete. Proč se jmenuje stejně jako já Čech jeden. Teda, počkej, Tome, kde mám s Rancelotem, kde mám svůj armor. Jak se to dělá? Nepoužil. To už bylo stoplý. Tak lidi, už jsem tady zas. Zahrajeme si Minecraft, jak jsem slíbil. Klid. No. Zase mi hacker ovládá já nemám kamarády, pardon. No by teď se mi to laglo, jsem master. Ty kuře. Prasáto. Pojď sem. Ty prase jako Rancelot. Ty kurvo. Mě to prase dej mi to jídlo. Nezabíjej. Ne, prosím. Ne. Já nemám životu. Ne. Jdu do země. Ne, ty kriple. Ne. Ne, já řeknu tvý jméno. A pak to dám na YouTube. No, vidíš, jak jsi poslušnej. S Rancelotem. Tady potřebuju zabít kuřátko. Čumíš. Nebyl tohleto můj dům? Kde je ta díra? Rancelote. Jasně. Tak, mládeži. Ne. Ty hajzle, prosím, ne. Tom ne. Já řeknu tvý jméno. Jak se najím? Ježíš, promiň. Já neumím jíst.
Ne, neklid. Já už jsem jedl. Pojď Epic Fight. Ne. No, vole, jaký to je? Díky za železo. A teďka je to můj... Hele, kůň. Nechám ti tu ty kameny, jo? A ty na mě neútoč, tom. Teda srance. Tak já jdu do svýho, ale neútoč na mě, víš, jak to je trapný, jako, že na mě útočíš na videu. Ne. To neuděláš. Kde jsi? Jo, už tě vidím, akorát je tady lagi na serveru. Takhle se dostává do baráku. Aha, já tu mám schody. Počkej. To ne. Prosím tě, teďka vypni zombies, jo? Víš, kdo teďka řekl tvoje jméno, že to půjde na... Víš, kdo to řekl? Já. Zombie. Tome. Vypneš je. Tome. Tomáši, mám říct si tvoje příjmení i adresu? Mám. Tak vypni zombie. Dělej. Jestli teďka uvidím creepera. Direkt. Čím, prosím tě? Tvojí maminkou. Jak asi? Ani nevíš, jak se jmenuje. Dana? Dana. Tak co to mám to říct? Ne. Lidi, najděte si ho. Ne, já už budu hodnej. Já už budu hodnej, vážně. To nejsem já. Ty jsi je zapl. Ty krotenský žmrde. Ti zlámu ruce. Kamo, už s tebou nehraju. Zombie. Se vypí. Když ne, tak ti dám takový rek. Proč si to vypál? To spadlo, kurva. Jasně. Už nejsme kamarádi, ani nikdy nebudeme. No tak nejsme kamarádi, stejně nemáš kamarády, když jsme Číňany. Že jsme. Proč jsem v hlavě? Aha jo, tady je vlastně tento židovství. Čemu se směš ty hejzle? Už tě nemám rád. Hej, co tady děláš? Jako? No vole. Budeme se dostat přes ten strop. Počkej, kudy jsi vyšel, prosím tě? Aha, Můžeš vyrobit dělo? co je to? Dělo prostě. Nevím. Kamo, já přece... A proč jsi mi tady rozbil mojí... Počkej, něco tady vyrobil. Tome, budeme snajpit zombíky, jo? Ještě? Jo, teď jsem to zapl. Předtím, než jsem, teda potom, co jsem řekl tvoje jméno. Takže nikdo tvý jméno neví. Ty kraténe, ty jsi pode mnou? Aha, já jsem na schodech. Teda na žebříku. To
Jsou lagy na serveru. Že jo, tam je, že jsou lagy. Na co tam koukáš? Kde jsi? Ty jsi pořád v té zemi, jdi ze země. Tome, jdi z té země dolů. Přikazuju ti to. Nebouchej tam ty TNT. Doufám, že jsi mi tam neudělal další díru. Já jsem se trefil do TNT. Ale prosím tě, kde najdu zápalné šípy? Jak se jmenují zápalné šípy? A Fede rezistance, to je asi ono. Co tam děláš? Hej, ty hajzl. Mývala jeden. To mi dělej, zakrý to. Jo, počkej. Ty hajzle, víš kolik... Zakrý to. Tam. Počkej. Já mám pro tebe dáreček. Zůstaň tam, Tome, schválně, jak vypadá hořící dřevo. Víš to? Nevíš, co? Staruj. To jsem udělal já. Aha, když ten dům je celkem v poho. Tak to bylo... Ale kamo, tady máš normálně krásný dům. Koukej, to je architektura. Počkej, kurně. Ale mě to nevadí, hele, já takhle žiju už milion. Všechny půjdete dolů, vy TNT. Všechny. To prdele. No vidíš, jak ti to ani nejde. Vyzničit můj zbytek domku. To prdele. Ty kry... Přestaň židovat. Ne, řeknu tvůj příjmení. Pěkný barák. Co? Pěkný barák. Díky. Ten nějaký cikán, pojď se na ně podívat. A nejsi Už jsem říkal, že jsi s Getem města. Takže ten cikanci asi ty, Tome. Tome, pojď jdeme dolovat. Sedí sám na železo cikání. Hej, ty jsi cikán. Suka. Ale je to tu krásný okolí. Hele, creep. Tome, ty jsi ve zlatý zbroji? Ty? Proč je tady zombík ve zlatý zbroji? Vysvětlíš mi to? To jsi udělal ty? Ne. Jo. Takže lidi, my už končíme, čau.